Tak, protože jsem si resetnul nahrávání, jistota je kulomet, že jo, jak se říká. No a můžeme rozjet 29, tak jedeme za 15 minut, bychom měli být ve Varech. Karlovy Vary 14:44 příjezd, no 15 minut, aby asi tak mohlo být i. Ano, pomalu se na ta cesta tady bude, no, jestli se bude narovnávat. Asi úplně ne, ale už bych měl být taková trošku přímější. Tak, tady to snad mě nějak přímo a potom už je to jenom sjezd do Varu tady dolů. Tady to úplně příjemný není teda. Musím udělat vyhybky ve Varech, ať dojedeme na správné nástupiště. Tak tam dám odpočítávání vzdálenosti a 80. Pojde to samo, jo. Takže... Jo. To je správně. No to je taky to nejsprávně, dobraž. Fajn. To už správně je. No a jedeme, takže poslední kousíček. Nám chybí na cestě do Varů. No a v příštích dílech, že teď to budou dvě, možná tři videa. Možná mi tady vlastně něco zbyde. Tak uvidíme. Tak dorazíme ten kousíček do Chebu. Bude to opravdu jenom malý kousíček. Tak, já nějak už nevím, o čem mluvit. Já jsem se teď jak vymluvil. Karlovy Vary, dobře, tak si budeme mluvit o Karlových Varech. Co se v Karlových Varech stalo, co tam je? No tak, krom toho, že Karlovy Vary jsou vyhlášené jako město Rusů, že jo? Jo, tam v klidu zaplatíte rublima. To jsou rubly. Rubly, jo? A takže tam jako... To je první věc. Druhá věc je to nevěřené předražení města a třetí věc je to město filmu Vrchní Vrchní. Osobně já jsem tam měl taky pár zážitků. Můj největší je zážitek, který jsem na divadelní scéně omdlel. Takže diváci měli srandu. Zpívali jsme tenkrát, jsem to v nějakém videu říkal, zpívali jsme tenkrát se sborem Rybovku, Rybovu mši vánoční, a jakož teď byly Vánoce, tak se to i hodí. A já jsem jaksi po 3/4 hodině zpěvu omdlil. Ano. Teda ne po 3/4, asi po 25 minutách jsem omdlil. Paní říkala, že má epileptický záchvat jedna. Byl tam nějaký neurochirurg, tak ten mi chtěl operovat. Ne, byl tam nějaký člověk, nějaký pán, ten říkal, ten prostě jenom omdlil. Paní měla epilepťák podle mě sama. A já jsem před svým karlovarským divadlem omdlil. Bylo to fajnové. No, takže to bylo fakt jako výborný, no. To jako chcete, no. Já měl tenkrát příštědně dlouho jeden ve škole, vlastně já byl od 0. až po 8 hodinu ve škole. Nepil jsem, nejed jsem, hned jsem zase do autobusu, odjel tam a hned zpíval, jo. Takže před reflektorama na tady tomu před mě bylo blbě, no, takže jsem to nějak neustál, no a dál konec. Ale bylo to rychlý, já jsem zavřel oči a už jsem nebyl. A potom jsem se probudil, a to bylo dobrý, jsem se probudil, no, nad váma stojí 6 lidí. Ale pan dirigent si toho vůbec nevšiml. A ani si toho nevšiml ten trumpetista, na který jsem spadnul. Čím se mu ještě dodatečně omlouvám, nevím, jestli se dívá na tohle video. Ale kdyby náhodou, tak se ti omlouvám. Ale já jsem tak hezky zpíval a spadnul jsem na něho. A pan trumpetista si to vůbec nevšiml, vytáhl trubku a hrál dál. No tady byl trubku, to byl nějaký oboj, nebo nějaká píčovina prostě v koutě, jo, ale...
prostě Hájek, no. Takže to bylo takový zajímavý, no, tenkrát. Taková jako srondo, ho. No. Přesně tak to bylo, no. Přesně tak to bylo. Přísám na smrt, na zdraví svých dětí, přesně tak to bylo. Už je tady výstřel. Jsem to teď kontroloval, asi špatně, co? No. Asi špatně. Bude 70, tady je to hodně do kopce, to zdechneme až tamhle na začátku toho mostu. Má by to mohlo spadnout, ne, za tu jen kousek. Má táhá to 40 kN, tak... To je docela dost, bych řekl, na to, že jedeme jenom po rovině, že by to mělo udržovat, tak... To schodím teď a uvidíme, kam nám to spadne. 8, 77, 76... 75, 74, no tak padaj, tyhle, on se tady překopne, já půjdu zase z kopce, ne? No jasný, že jo, jsem v řiti, tyhle, do prkínka práce taky, to snad není pravda tohleto. Tak 70, já, nádhera. Tak a teď se to zase bude rozjíždět a budu zase brzdit, to by se posedu z toho normálně, fakt že jo. Hele, ona se chytla VZ-ka, nádhera, nebo VZ-ka, Mirel, prostě. Takže to byla, to je moje vzpomínka na poslední návštěvu Karlových Varů. V té době už jsem tam nebyl. Ani už tam po nás nechtěli tenkrát od té doby zpívat, teda, to je taky pravda. Asi se jim nikdo nedivil. Konečně se rozjedeme 105 a 90, no tak to je výborný, tyhle 105 se rozjedu a 90. To bude na konci tamhle té rovinky někde, ne? Vypadá to tak. No a my už budeme tady u Dalovic. To je nějaký ten Christian Cendale, ne? Nebo jak se jmenuje, to je ten biatlonista, ten se jmenuje Dale. Teď se oženil, tak už se jmenuje Dale, nějak se... Štumlidajík! Nějak tak se jmenuje. A jak se jmenuje přesně, jestli teď vymýšlím, jo. Ale vím, že teď už tam nemá jenom to Dale, ale už tam má něco zatím. Už tam budem. A nebudete tomu věřit a už natáčíme hodinu normálně. To je ten nejdelší natáčení, když nebudu brát sim ty vele vyprávění, už jsem tu. Takže jo, tohle to. Jinak, kdyby někdo říkal, že vychází nějaký aktualizace, že to video je přetáčení, nemáte pravdu, to, že tohle video vyjde v půlce února a já to natáčím na začátku prosince, to vůbec není pravda. Jsou zprosté lži, co neříká. Tak. Takže tady máme 95, tak to popoženeme. Tady máme nějaké logistické centrum, jasně, samozřejmě v České republice nic jiného nenajdete, hlavně logistická centra, těch je tady tři prdele. Sice vy si tady nekupíte ani domácí šunku, ale logistické centrum, které vám to doveze kamionem z Polska, to tu najdete. Pošta zase nejede do prdele, jaha, tady máme výkonu. Ano, vážení diváci, potom to nepojede, když tady máme výkonu, potom to nepojede. To je potom takzvaně rozbité a potom to nejede. Tak, já to schodím, on se to spadne zase na těch 90, který nám to tam, který to tam jsou v budoucnosti. Tak, Dalovice. Kruje s Dalovicemi úspěšný. Trošku škrábneme EDBčko.
Na konci stanice je ta 90. Už za chvilku to nějak vyjde, že jo? Nádhera, akorát, jak se říká, akorát. Tak, tady je zase tady vypínačka, na tady přípravu na vypínačku, ne? To bude vypínačka ještě jedna, jo, no tak to je nádhera teda. Před zastávku, opětně. Kde jinde bych to čekal? Ve oblouku před zastávkou. Tak, shodíme hlavní vypínač. Připravíme se na tuto situaci. Tady to máme, tady je vypínačka. Tak. Pantograf ale nám zůstává nahoře, jo, takže tady jsou 80. Už to nebrzdí. Samozřejmě ESO v tomhletom bylo špatný, protože vlastně neumělo dělat to, že v době, kdy měl schozený hlavní vypínač nebo schozený pantograf, neuměl brzy TDBčkem. Na rozdíl od Chris, myslím, že od Bastardu, který uměli vlastně cucat EDBčko z baterek a ne z troleje, což byla prostě krávovina, co tenkrát vyrobili. Tak, no a my jsme v konečném. Takže vážení diváci, já se s vámi proto na ten úsek rozloučím, já říkám, nevím, kde to bude mít konce. No a uvidíme se u pokračování, kdy pojedeme do Chebur a samozřejmě potom se těšte na další díl, kdy pojedeme ve sněhu s Vectronem a s Havlíčkou a Broda do Nymburku. Takže to bude docela zajímavé, a jako jsem si včera tu cestu i vyzkoušel, tak to aspoň pěkně pokupě. Karlovy Vary! Vítáme tě o zdravný pramene. Tak. Nevím, kde se tady zastavuje, asi někde tady, nech to typnu. No ovšem, tady už to znám, jsem se jezdil spíš nějaký z Plzně. Reálně hustá fotka tohle. Takže pokračujeme tady v našem scénáři. Jinak taková zábavná věc, jo. A já nevím proč, jsem z nějakého důvodu, jako, nebo já to natáčel původně ještě to minulý video na starým reálným jízdním řádom, a jsem zmínil grafikon a teď jsou ty časy jiný, jo, tak to je vtipný, takže prostě jsem si našel teda, tak to má být normálně. No a zároveň jsem si splet i video. Já jsem si myslel, že nás čeká už jenom půlhodinová jízda do naší cílové stanice. Bohužel, není tomu tak. A já jsem čekal půlhodinová, ale hodinová, já jsem si říkal, že je to nějak málo. A tudíž, nebo skoro hodinová, nějakých 40 minut. Takže z minulého videa, nebo ještě to se natáčel minulé, nás bylo 12 minut. A myslím si, že to jenom k tomu letu přehodím, tak nakonec toho ještě teda budou dvě. Což jsem nečekal, to mi trošku změnilo opětně plány. Tak, 46 máme odjezd. Tak si zahoukáme. A pojedem. No a ten přední panťák, jak chce na zadní? Aha. Tak to potom změníme za jízdy, no, tak zastavíme, tak jeden, dveře se zavíraj. Mirela máme nastavenýho špatně, protože já jsem mu nezměnil maximální traťovou rychlost. Tak nesmíme jít více kilo. Nesmíme jít více kilínko, to bychom nikam nedojeli potom. Tak na to si musíme dávat bacha. Tak. A tady jedeme z Karlových Varů, místa plných Rusáků a dalších podobných lidí. Tak já jsem se ani jestli to mám dobře postavený teda. Vypadá to, že ano, že tady žádný problém by neměl být. A zase teď tak zmát tím, co se bude dít, a my jedeme do Chodova, jo, takže bohužel Chodov neobjedeme. Jedeme až do něj, takže si tady naskládám výhybky na tady tu kolej, rovnou se to dáme do odjezdu, tak potom už budeme řešit dál. Tak, tady bude 80, tak to namáčkeme 80. A jedeme příští stanice Chodov a Chodsku. Ano, víte, už vím, že jsem na Chodsku. Chodov máme do prčic. Chodov máme být 58, to znamená za 10 minut, za 11. To jsme mohli stihnout, no hlavně jsme mít žádnou rychlost přes kilo, protože jinak jsme v čoudu. Protože víc z toho nevymáčknu aktuálně. Já jsem si říkal, že jsme to zapomněli, jsme vyjížděli. On to byl Mirel. Na toho já jsem zapomněl na klučinu. Jinak posral jsem je totálně jako nějaký soubory nebo něco. Furt mi to padá. Prostě i ta mapa, která nikdy nepadala,
Tak mi teď extrémně padá, to teda strašný, no, tak uvidíme. Chci to muset přeinstalovat a to teda co mi vůbec nechce. Co mi fakt vůbec nechce. Tak, jsme na tom. Tady bude stovečka, už jsme na našem maximum. Mirel mě nepustí víc, protože vy to maximum můžete asi myslím doopravdy nastavovat jenom když stojíte, to já nevím, ale teď mluví, že jo, že jo. To víte, že jo, teď to nefunguje to tlačítko. Ach jo. To jsem to zase pojebal. Tak. A teď už bude 105, no to je super. A taky si jdu 105, nebo to, to už je úplně ukradený, že jo. Dáme 90. A ne před 90, že jo. Tak, posledníme jenom na 90. A pojedeme zatím tu stovku a snad to nebude žádný zásadní renonc do toho jízdního řádu, který doteď byl celkem pohodový, všude jsme vždycky měli čas, tak já si myslím, že to nemusíme nějak extra hnát. Zastávka Karlovy Vary dvory, když jsem zažil, když paní jednou nevystoupila, protože na pese nefungovala zastávka na znamení. To jste měli vidět, když nalítla na to staroviště, no. Jsem seděl jako, že jo, hned vedle a tam přilítla a já se na to můžu vysrát. To bylo vtipný, opravdu, to vypadalo na sraně. Byla jediná, která tam vystupovala. Pracovala v Kauflandu, takže pozdravuji paní, která nevystoupila do Kauflandu. A to byla dobrá doba, opravdu. No. No už za chvilku 110, no to je pořád jako 110, neznamená nějaký extra renoms pro nás. To je tak jako malý rozdíl, jo. Tak, když máme 95, my jezdíme na horní rychlostníky. Tak to tam klepneme. Aho, tak nic. Myslím si, že ta souprava teda projede rychlejš. Tu vyšší, nižší rychlost. Tak. Zde máme nějaký pěkný mostek. No a teď nás bude asi čekat to kýlínko, na který my už nemůžeme moc zrychlovat. A za chvilku bude zase stejně jenom stovka, no tak to je. To jde opravdu o naprostý prd. Tak dáme tam stovečku. Dáme, jedeme 50, takže teda jedeme 100. Ty vole, jedeme 50, já už jsem jak po obci. Tak ten policajt, který když srazil vlak v obci auto na přejezdu, tak přišel a řekl strojvedoucímu, že nejel 50. A mě zatím, jako kdyby nepřišel šéf, tak mu to nikdo nemohl vymluvit, ještě by vám dal body. Když některým fotbalovým nebo hokejovým klubům by se ty body hodily, že jo? Tak. A tady je ta krajina pěkná, tady ta trať je fajnová. A jsem to aspoň v reálu, jako byl jsem se tady podívat, takže vím, jak to tady vypadá. To je konečně úsek, kde jedu, kde jsem taky někdy v životě byl, když trať Chet Plzeň a Plzeň Praha ještě v životě nevyšla. Tak. A už vychází jak dlouho? Asi 10 let? No. Přes 10 let bude vycházet ta trať určitě. Stále není. On ne, stále není. A že by v nějak dohledné době byla se tady taky nedá říct, ale tak prostě vlastně já to beru tak, že můžu tady tou přímo, to bude určitě rychlejší, že jo. Tady zase stovečka. A už nám to padlo do oranžové. Mirelík. Tak, a tady se přejedeme jenom o jednu na druhou stranu, ne? Jo. Takhle. To by mohlo nějak docela být, schodíme to, tam vzadu je 90. Tak ono se to tam nějak dokutálí, tady máme čidlo na podvozky, na té krutu podvozku, nebo nějak tady nějaký ty píčoviny to měří. Tipní, že vám to většinou jde vždycky pod kopec. A oni se potom diví, že je to horké ty brzdy, takový zajímavý. Co asi dělá vlak, když jede z kopce? Nebrzdí. Ne. Tak, co nám tam blikala? Já jsem se teď nedíval. Modrá, ne? 80 by tady měl být. Tak, dáme to do manuálu. Necháme to padat, tu rychlost. Tak, propneme si tam 80. Pak nám to tam svítí, je tam proužek, je tam proužek. Jsou tam dokonce dva. A to nevidím, jak to mám rozmázlý, ale... Tak to vypadá, že tam mám snad i kilo.
Já jsem se nedíval, co tam svítilo, než tam svítila zelená, ale jestli blikala rychle, no tady je kino, dobrý, tak jedeme. Počkej, to nám bouchne ten jeden. To není dobrý nápad. Tak, máme tady být 58, jsem to. Vodo, vodo. 58, je 53. To je za renonc. Nějaký renonc, ne? Jak se daří nebožce? No je tuhá! Tak, vodo, chlapi, jo? Ale no, měra je život. To se teda neboštíkom už moc říkat většinou nedá. Tak, tady mě chce zastavíme v chodově. Už je teda fakt hodně dávno, co jsem tady byl. Hodně dávno. Chodov. Má odjezdu, máme volno a 60. Tak to je akorát. Opatrně, opatrně. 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 Tak, pěkně nakonec peronku. Otevřeme dvířka a sudbuje na ten jízdní řád nějaká píčovina, ne, když jsem tady už 4 minuty dřív. Takže... A fakt, že jo, 58-59 odjezd, jízdní doba je 13 minut. A já jsem byl tady za kolik? 46 za 8. A... To je dobrý, tak si konečně nastavíme toho Mirela aspoň. Tak, plus... Začínám 140, více tady určitě nepojede. Tak. No, to jsme teda zase někam dojeli. To moc dlouhá trasa nebude. Tak asi jdu dělat aspoň ty výměny tady. Tak, 58. Máme teprve příjezd, takže teď jsme měli přijet. Jo. A za 10 minut máme být Sokolov, jo. Jo, Sokolov, Kinšperk na to hří a bojí. Zerachep. No, to jsme taky dvě nesmysly dneska. Tak, my máme 70, tak si ji tam rovnou klepneme. Ať jsme připraveni na ten odjezd se vším všudy. S tím jezdí docela hezky, když máme také osvětlení všechno. No, hodou to ten mes má fakt jako hezky. Osvětlení to snad ještě, s tím jezdíte v noci, tak... To je fakt docela pěkný. Celkově pro mě ten Messerschmitt je tady v té základní neupravené formě jako daleko lepší než jakákoliv jako jiná mašina. Tak ještě jednou otevřeme dveře. Když vidím ty časy tady, i když do Sokolova je to docela kus, jo, máte. Musíte dojet odsud sem a takhle rovně. Ale konec zase tak blízko. I tak ještě necháme jednou vystoupit lidi, než se všechno provede. Tak. A to je času dost. Tak, vískneme. Halo všichni. Nastupujte, vystupujte, nastoupil, vystoupil, vystoupil, nastoupil. Takže dobrý. Rychlost nám tam zůstala. 50 je podle návěstidla, co? No, to jsem nějak jako přepíci, že jsem si tam dal 70. A 60 je podle návěstidla. Víc se nedostane. Tak. Až tady za tady tím, takže zmáčneme Enter. A 70, to znamená, až se odpočte délka vlaku, která se tady dělá automaticky, tak můžeme teprve zrychlovat. Tak, dole je 75, dobroš. Teď ten úsek tratě je vlastně strašně zajímavý, no jak se... Teď nové sedlo u Lokte, že si se nepletu, ano. Nás čeká. Tady, že už se udělal jednokolejný úsek jenom asi pro tu osobní dopravu. Přitom bych to viděl spíš opačně, jednokolejný pro náklad. Protože těch nákladů tu zas tak moc nejezdí, ale dvoukolejný pro osobku. No ale ne, je to tady takhle. Protože těch vlaků, co jezdí přímo, no opravdu zas tolik není. Relativně, i když jako říkám si, že na tady trati, je to jediná z mála tratí, kde by doopravdy jste mohli udělat takovou tu věc, že to 80 mi dalo tady do těch výhybek, ne.
Vezmeme si teď ta skutečnost doleva. Rychlosti 80, jo? Dobrý. A... že bychom mohli jet tady vlastně s dvěma plecháčema spojenýma do dvojčlenu. Dojeli bychom vlastně nahoru do Klášterce nad Ohří a tam bychom si mohli vzít třeba Vectrona a jet s ním náklad dál. Nebo ESO, nebo něco takového. To by tady šlo. Tak, a teď... můžeme si to uložit, proč ne? Tady máme 120, je to zbytečný, že tamhle 110. Tak si dáme krát hrabě jenom 110 a jdem. A razíme. Tady radši prohoukáme. A valíme až. Konečně můžeme trošku zrychlit. To Sokolova je to tady takový rovinatý, plusky a jakoby ve obloučkách. Je vlevo nějaká vlečka nebo to je jenom, no, to je jenom takhle udělaný lehce. Ne nic profi. Jasně, 120, 110. To vždycky miluju tyhle ty rychlosti. 110, 120, je prostě jako na pražský, že jdete Beroun Praha, to je to samý, to je taky. 80, 85, 90, 85. Nemůžete prostě tu rychlost dát koncertní, ne. Přes zadní třebání, prostě vyjdete do zadní třebání, máte 90, abyste na konci zadní třebání měli 80, to se vyplatí. Nebo je tam kilo, já nevím, to jsem, já zase tak dobrý nejsem. Člověk se tohle může vidět jenom z pohledu z vlaku, že jo, tak v pořadu, a už nějak to tam bylo. Tak valíme tunílek. Dříve vlaky před tunelama vždycky houkaly, to už se dneska taky nevidí moc. Nevím, jestli třeba nějaký ty jakoby laulendiácký vlaky, ty myslím třeba po Selský Pacifik, jestli ty třeba pořád houkaj. Tak tady bude 110, tak to ubrzí VDBčkem. Když už jsme vyjeli pozdě, tak budeme tady honit rekordy. Tak. Máme tam do automatiky 110, skodíme to, ať to jenom brzdí. Ale to tady z kopečka. Až za chvilku zase bude 120 tady, tak to se dáme do jízdy. Takže máme 120 do automatiky. Tak, hodíme to tam a valíme. Až dolů do Sokolova. Pro uhlo. Jedeme pro uhlo. Zajímavé je, že do Plzně, když se vozí uhlí, tak se vlastně vozí z Bíliny. Jo? V novém sedle se přepřahá, třeba, ale vozí se to jinak z Bíliny. Nebo tak je to napsané. A přitom sokolovský páni, nebo sokolovský... Sokolov? Sokolov, tak sokolovský. Pánové jsou známí, jsou tam, a potom teď se to nevozí, to je zajímavé. Já jsem si třeba před dívem myslel, že jo. Až potom jsem přišel na to, že ne. Takže, to je taková jako zajímavost. Zajímavost, věc, kterou jsem nevěděl. Musí být zajímavost, všechno, co nevíte, není zajímavost. Tak tady nevím, proč mám ty skály, které tady v reálu jsou. Prostě, když jsem si díval na videa od jiných lidí, tak tady mají skály. Já mám všechny objekty, co se do toho dali dostat, ale prostě jedu nemám. To je to, jak říkám, že v této hře se prostě musíte občas mířit s tím, že něco nemáte. Prostě to je běžný. Tak, tady jak jsme na tom rychlost má. Královské poříčí, 115, 110, dobrý, a 90. Tak, trošku začneme, trošku to škrábneme EDBčkem. Trošku víc, trošku, no, dobrý, necháme to takhle. Už to mám do odbočky. Chlapči, nepotěšil si mě ani já, aha. Proto. Až je tu příprava na stahovačku, nebo na vypínačku teda. Nevím, jestli je to ta, co je za Sokolovem až, protože tam je jedna. Nebo ta, co bude tady někde před. Tak. Podbrzdíme to. Ať to když tak můžeme krávnout vzduchem na tu 90 za chvíli. A vypadá, že tamhle je něco, že jo? No jo. Tak, spadlo napětí, vidíme vlevo, už zase se nahodilo. Tak, 90. Už je to trošku popožené, to jsme zbrzdili moc.
Dobre, to je 80, kurva, vole, člověk, to je trošku popovna. Když se je ten, že zase bere za brzdu, ty vole, to je to, když se nezjistíte a nemáte znalost tratě. Kde to přesně dopadá. Brzdy, kurva. Přijde to EDBčku utáhnout. 80, to by... Tady nám začíná 80. Tak, a jsme v Sokolově. 08 jsem říkal, že tu máme být, máme to za minutu a půl. Tak na to, že jsme nejeli nejrychlejš, na to, že jsme to teď blbě přibrzdili, to dopadlo dobře ještě, může být hůř. Na mě, že jsi nikde nečekal. Nádhera. Dále stavěné na volno, tak nebudeme to tady nějak hrotit tu brzdu, že jo. No, ty mě volí ruka normálně, já to chci dneska dělat streamy odpoledne, nebo na večer. To by potřebovat na hraní a mě volí ruka jako prase. A jinou spadnul jsem na ledovce, no. Já jsem si zlámal hnátu, ale to je jedno. Nová hvězda na trati, no to já ji mám za sebou, teď tu novou hvězdu. To je špatná klávesa. Tak. Máme tu mít 0,8, takže jsme tu celkem ještě na čas. Tohle je, jak se říká v normě, 0809 odjezd, Kinchpeck nad Oří ve 20, takže úplná parádička.